Momentálně u babičky v Brně, protože jdeme s našima volit do krajských voleb. Takže jsme dneska byli jenom dopoledne v práci a pak jsme se vydali sem, protože myslím, že volební místnost je otevřená od 14:00. Takže jsme přijeli, dali jsme si s babičkou oběd a za chvilku jdeme do volební místnosti teda. A co bych vám řekla, co jste bylo v pohodě? Já jsem to teda upřímně tak jako proležela, moc jsem nespala, protože teďka poslouchal nějaký rádio, kde probíhal ještě rozhovor před předvolební rozhovory stran, takže člověk si to ještě jednou vyslechne, aby věděl co a jak. No a to by bylo všechno. Pak samozřejmě jsme tady jenom na otočku, takže pak zase jdeme zpátky do Prahy, což je super, protože sem jsme strávili nějakých 2,5 hodinky a naspátek to bude asi nejspíš dost stejný, i když doufám, že ta cesta bude v pohodě, protože nechceme přijet domů nějak šíleně pozdě. A možná se ještě tady stavíme pak někde pro jabka, protože není nad domácí jabka a už takhle mamka přivezla od dědy domácí brambory a pak když vám ukážu tu velikost, to vůbec nemůžete srovnávat s těma kupovanýma, to je úplně neskutečný. I ta výdrž těch jablek, i ta výdrž těch brambor prostě je úplně něco jináčeho, chutná to hlavně jinak. Takže není nad domácí produkt, no. A já jsem mám na sobě jenom tady ten kabátek, svetr a ty svoje pohodlné tepláky a k tomu mám podle mě jenom tenisky, takže tak jako elegantně k volbám, ale přitom jako pohodlně, no. Aby se neřeklo. Tak se uvidíme u něčeho dalšího. Až jsem, nevím, jestli v tom záběru je vidět nebo slyšíte vítr, tak za co ještě tak omlouvám, tady docela fouká, protože jsme hned u pole, takže tady je to takový otevřený všude. A je tady teda krásně, no. Je tady hlavně klídek. Sobotu, my jsme si trošku dneska ráno přistali, díky tomu, že Teo spal díl, tak jsme stávali nějakých 9:30. Pak jsme byli doma, nasnídali jsme se, šli jsme pak nakoupit na velký nákup, protože už jsme dlouho nikde nebyli a už úplně se nedalo z čeho vařit doma. Z nákupu jsme pak přijeli domů, já jsem dělala rychlej obídek, jenom jsme měli tortily a pak jsme šli na další procházku a pak jsme si šli sednout na kafčo tady u nás. A pak Honza odjel na trénink a my jsme doma teď a já se jdu chystat udělat nějakou buchtu a asi udělám perníkovou buchtu, protože mám na ní hroznou chuť a dlouho jsem ji nedělala, nebo podle mě jsem ji, myslím si, že nikdy nedělala zatím, takže jsem si našla nějaký jednoduchý recept a dám do toho i jabka, aby to bylo takový jako vláčnější a nebylo to tak suchý, takže se na to těším.
já jsem se akorát nachystala, upravila, oblíkla, byli jsme s Tadeušem na procházce a akorát vyrážím na fotbal. Takže jsem vám akorát chtěla ukázat, co si beru na sebe. Tak a beru si klasický černý tílko, moje nejoblíbenější džíny. Pak si na to beru, nebo beru si k tomu tady ty slipony. A tady ten podzimní kabátek jenom. Tak my jsme šli domů z fotbalu, kluci vyhráli. A já jsem si teď dala, nebo já jsem se teď přivykla do něčeho pohodlnějšího a dovařit večeři. Dneska budeme mít club sandwich s americkýma bramborama, tak už se na to hrozně těším, protože jsme to dlouho neměli. Tak ahoj, dneska máme úterý, akorát vyrážím z práce domů, protože se dneska s tém chystáme poprvé na cvičák. Tak jsem zvědavá, jak to všichni zvládneme, tím myslím já, Honza, Tejo a paní cvičitelka. Mluvila jsem s ní předtím po telefonu a zněla teda hrozně mile a domluvili jsme se i tak, že vlastně vzhledem k tomu, že jdeme poprvé, tak by bylo fajn dát si individuál, aby jsme se ničím nerozptilovali. A aby jsme si dokázali říct, co a jak s ním máme dělat, aby uměl ty základní povely, který bohužel s náma úplně nechce dělat. Takže jsem na to zvědavá, jak to bude všechno probíhat, ale myslím si, že to bude fajn. Dokonce nám dneska vyšlo i krásný počásko, trošku jsem se bála, aby jsme nezmokli, ale venku je zatím hezky, svítí sluníčko a trošku tam pofukuje, takže si myslím, že to bude fajn. No a jak přijdu domů, tak ještě potřebuji rychle udělat záběry do toho podzimního holu, abych to zítra mohla nahodit. A snad to všechno stihnu, no, protože venku se docela teď rychle stmívá a na ty záběry prostě potřebujete sluníčko venku, no, takže doufám, že to všechno vyjde. Máme čtvrtek a já jdu dělat večeři a jdu se pouštět do jarních závitků, ale nesmažených, tak jsem to zvědavá. Budu tam dávat okurku, avokádo, mrkev a salát. Tak uvidíme, dneska to jdu dělat poprvé, takže snad to vyjde. Rýži. Vůbec jsme do toho ještě něco měli, protože ta zelenina byla asi málo. Tak si udělám rýži a asi se budu pustit do nějaké ty vomáčky a to mám pak hotový a jenom to budu balit. Musím trošku chytit kryf, než vám něco ukážu do těch záběrů, protože zatím se s tím tak jako dost patlám, no. Tak. Ale snad to vyjde a je to dobrý. Dej pať, saka. No jo. Ty jsi potřebná.
dneska máme pátek, víte jo? A já jsem podle mě s váma od úterka pořádně nemluvila, protože jsem nějak nestíhala. Ale jenom jsem... Tejo, tak co, budeš jako tady se mnou nebo ne? Jo, díky. Ale jenom jsem vám chtěla říct ohledně toho cvičáku, tak jsme čekali to, co nám paní řekla, to bylo to, že Tejo už si tak s náma jako posledních ten rok, co skoro máme, tak jako zahrával a vlastně si spíš on vycvičil nás, než my jeho. Hlavně teda s tím jeho chozením, protože to je někdy za trest. Tak jsme tam vlastně byli hoďku, paní tam měla ještě svýho pejska nebo svoji fenku, takže nám ukázala, jak by se to tak asi mělo dělat. Tak teď se to snažíme nějak praktikovat a doufáme, že se to trošku zlepší. Samozřejmě za jednu hodinu nic člověk moc jako nezmění, takže to chce spíš pravidelnost teď z naší strany na každý procházce, tak to se snažíme teda já i Honza dělat. Tak doufám, že se to trošku změní, i když toho psa hned jako nepřesvědčíte, že jo? Doufám, že se to tady časem naučí, protože by to bylo fajn. Naučí. No tam šel pan běhat, no. To je fakt hrozný hlídač. Kouši. Kouši, nech toho. Nech toho, nech toho, nech toho. Tejo, opovaž se. Přestaň štěkat, Teuši. To je přesně ono. Tak pojď. A už tam nikdo není. A já jsem si konečně dneska sedla, jak jsem přišla. Tejo. Jak jsem dneska konečně přišla z práce, tak jsem si konečně udělala ten věnec z těch kaštanů. Tak ten základ už mám hotový. Teď jsem se chtěla jenom jako podívat na inspiraci na Pinterest, jestli tam ještě chci něco k tomu udělat. Ale možná to povisím jenom tak s takovým jutovým provázkem, takovým širším. Tak si myslím, že to na těch dveřích bude vypadat hezky. To uvidíte teda až v příštím vlogu, protože mi to musí pořádně zaschnout. A poslední věc, dneska jsme byli s mamkou v IKE, tak jako rychle, a koupila jsem si tam teda tři věci. Koupila jsem si tam takový ten jejich klasický, jednoduchý bílej stojan na ty kabáty. Ale nechci ho bílej, chci ho černej, takže si ho o víkendu nejspíš v práci u nás ve skladu přestříkám na černou. A tak doufám, že mi to půjde a že se ta barva nebude sloupávat, ale myslím, že by neměla, že by měla jako vydržet. Tak to je první věc. Druhou věc jsem si koupila tady tyhle svíčky. No to voní, viď? Krásně. A nevím, co to bylo, ale myslím, že to byl lískový oříšek, sušenka a čokoláda. Ty jsem tam ještě neviděla, to je podle mě nějaká jejich novinka. A poslední věc, co jsem si tam pořídila, jsou tady ty jejich bambusový brčka. Protože já nevím, jak to máte vy, ale ty papírové jsou úplně na prd. Jako obdivuju člověka, který z toho dokáže pít, protože mně přijde, že za 30 sekund už máte pomalu rozlepený. A ty nerezový jsem si nechtěla kupovat kvůli zubům, protože jsem jako nechtěla... Kdo tam jde? Jo, tak chvilku počkáme, protože jde Dory na procházku. No. Chtěla jsem si ty nerezový kupovat kvůli zubům, abych jako přesto necvakala nějak. Takže tady jich je 12 a mají i tam ty dvě čistítka. Takže doufám, že to bude fajn a myslím si, že si ráno budu zítra dělat smutíčko, tak to rovnou vyzkouším. A nebyly ani tak drahý, podle mě stály 129 korun, což mi přijde docela dobrý na to, že jich je tam 12 a mělo by to i vydržet. Takže to je tak. No a to bude z tohohle videa všechno, no. On pojede nebo tenhle týden nějak záživný extra, protože prostě člověk chodí do práce, no, tak jako toho moc není. A snad se tenhle víkend bude toho dít víc, protože Honza má zítra volno, tak někam vyrazíme, já teda jdu v neděli do práce, protože tam potřebuji něco udělat a snad bude hezky, no, i když to moc nad tím nehlásí. Ale tak. Člověk si vždycky něco najde. No. A toho by bylo asi z tohohle vlogu všechno, protože bych to ráda dneska nějak hrubě sestříhala, abych toho mohla v neděli vydat. Protože už jsem se konečně dostala do toho stádia, že vlastně točím celý týden a pak to hned za dva dny chci dát na ten YouTube. No.
protože předtím jsem to měla tak jako předtočený, protože jsem to nestíhala všechno dávat nějak dohromady. Ten lookbook jsem furt ještě nenatočila, protože na to nebyl čas. Takže doufám, že to bude brzo, i když se obávám, že tenhle víkend to asi úplně nestihnu, takže asi natočím něco jiného. Už mám nějaký nápady, co bych natočila, a nemuselo by to být tak šíleně pracný, protože ten lookbook prostě bude. To by bylo teda z tohohle videa všechno. Doufám, že se vám vlog líbil. Budu ráda, když mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, popřípadě tady dole na YouTube. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!